Takže to pod vás podstupuju znova. Přes chvilku jsem udělal, ale nenatočil se to, takže znova. Počkejte, jak se to natočí. Natáčí. Takže znova dáme zachytanou smetanu. Teď je to i co? Počkejte, se utřeme. Trošku soli, zbytek teda. Trochu chili. Trošku curry. A co samozřejmě trošku z kořice, že? Bo to by to bylo tak bez kořice. Pak trochu oleje. A nakonec ocet. Hezky zamíchám. Vypadá to jak stračata, víte všichni? Čekajte chvilku, já to za provodu ti zajdu chvilku. Hej, to je všechno pro vás, kamo, já už potom končím poslední video a končím, protože už mě blbě. A řekl jsem to na veřejnost, že to je blbě, že? Kámo, se venku chlastáme a furt si že ti je blbě a doma půjdeš taky hovna, až jsi v pohodě. Adam, jsi zabil ten status. Úplně to zabil. Takže máme tu solní olej, ocet, curry, chili, smetanu a samozřejmě pepř, teda z kořici, pardon, a sůl. Jste připraven? Jo, pepř je to zapomnět. Víte to? Pepř. To se už tak pogrcám. Fuj, kurva.